Přeji vám všem požehnanou sobotu. Teď zkusím něco a uvidím, jestli je to v pořádku. Teď mě to učila sestra Jitka Morávková. Hezkou sobotu. Bylo to dobře? Hezkou sobotu. Dobrý, tak. Budu se učit do příště. Jsem rád, že mohu být dnes s vámi. Jsem rád, když jsem tady byl před rokem na této bohoslužbě, tak mám velkou radost, že za ten rok je vidět obrovský pokrok. A musím říct, že jsem rád i za to, že mnohé sbory v Českém sdružení se za ten rok seznámily se službou pro neslyšící, ale pro i všem lidem, které mají speciální potřeby. Chtěl bych s vámi otevírat jeden text a chtěl bych s vámi přemýšlet. A neplánovaně zcela bych chtěl navázat na to, o čem hovořil dopoledne bratr Pavlík. Otevíral texty od apoštola Pavla a já chci pokračovat z textů od apoštola Pavla. Svět, ve kterém žijeme, není úplně v pořádku. Je mnoho důvodů, proč můžeme být naštvaní na všechno kolem nás. Někdy můžeme být naštvaní na samotný život, na náš život, na to, že není jednoduchý, na to, že se s námi nemazlí, že jsme handicapovaní, že nám něco chybí, že neslyšíme, že žijeme ve světě ticha. Mám rád příběhy apoštola Pavla. Apoštol Pavel může vypadat zdánlivě jako náboženský superhrdina, ale my však víme, že i apoštol Pavel měl svůj handicap. Komentátoři se úplně nemohou zhodnout na tom, jaký handicap to vlastně byl, co ho limitovalo, ale ono to je v podstatě úplně jedno. Bylo to něco, co mu bránilo fungovat na 100%, co mu bránilo fungovat, žít normálně. A byla to i záležitost, o které on často píše a je vidět, že ho to trápí. Přesto apoštol Pavel je ten, o kom by se dalo říct, že je to taková chodící reklama na optimismus. Jeden z textů, a pokud máte Bible, prosím, otevřte si je spolu se mnou, je s Filipenským ze 4. kapitoly. A tam bychom četli 4. až 7. verš. Filipenským 4. kapitola, 4. až 7. verš. Filipenským 4:4-7. Radujte se v Pánu vždycky. Znovu říkám, radujte se. Vaše mírnost, ať je známá všem lidem. Pán je blízko. Netrapte se žádnou starostí, ale v každé modlitbě a prosbě děkujte a předkládejte své žádosti Bohu. A pokoj Boží, převyšující každé pomyšlení, bude střežit vaše srdce i mysl v Kristu Ježíši. Apoštol Pavel tyto slova o pokoji a o radosti a o mírnosti diktuje svému písaři v době, kdy je ve vězení. Neví, jak dlouho zde ještě bude a neví, jestli z toho vězení vůbec vyjde. A přesto celý dopis, který je adresován věřícím ve Filipis, je protchnut radostí. Na 3 stránkách, který tento dopis zajímá v našich Bibliích, je radost zmíněna 16krát. 16krát apoštol Pavel mluví o radosti v různých souvislostech. 16krát hovoří o tom, že život na této zemi je od toho, abychom ho prožívali v radosti. Mimochodem, filipští křesťané prožívali v době, kdy jim apoštol Pavel tento dopis píše, situace, které s radostí vůbec neměly nic společného. Společnost, ve které žili, je nepřijímala. Nepřijímala jejich křesťanský způsob života, jejich způsob myšlení. A filipští křesťané do toho okolí v podstatě nezapadli. Byli prostě jiní. Tak zbláznil se snad Pavel? Je normální, to nevidí situaci, ve které je? To nepochopil, že z toho vězení také nemusí vyjít? A to nezná situaci ve Filipis? Proč ještě je dráždí? Co to pro Pavla vůbec znamená prožívat život v radosti?
Co to pro něj znamená prožívat život v pokoji? Co to znamená nemít strach? Když budete číst ten celý dopis do Filipis, tak zjistíte, že apoštol Pavel žil naději. Žil smysluplný život. Že jeho život měl cíl, že prožíval radost. A že tím společným jmenovatelem byl Ježíš Kristus. My známe příběh o apoštolovi Pavlovi. A o autorovi tohoto listu víme o změně, která v jeho životě nastala. Apoštol Pavel nejprve pronásledoval následovník Ježíše Krista a pak se sám za zvláštních okolností stal jeho pronásledovaným následovníkem. Apoštol Pavel cituje starozákonní text o Ježíši Kristu, který říká, způsobem bytí byl roven Bohu a přece na své rovnosti nelpěl. Nýbrž sám sebe zmařil, vzal na sebe způsob služebníka, stal se jedním z lidí. To jsou slova apoštola Pavla o Ježíši Kristu. O Ježíši Kristu, který už ve své době zval všechny handicapované, všechny neslyšící, všechny žíznivé, všechny hladovějící, prohrávající, chybující, nemocné, bohaté, chudé, tápající, náboženské vůdce, plebs, chudáky, prostě absolutně všechny. Vzal, zval k sobě a zval je proto, aby jim dal smysl života. A apoštol Pavel v Krista uvěřil. Uvěřil v to, že Ježíš Kristus byl zkříšen. Věřil v to, že spasil svět. Věřil, že Ježíš Kristus se znovu vrátí na zem, jak to slíbil. A díky setkání s Ježíšem Kristem apoštol nabral život apoštola Pavla jiný směr. Život apoštola Pavlovi se nestal nějakým pohodovým. Nestal se bez problému. Ale díky cíli, který apoštol Pavel měl, tak jeho život měl kam směřovat. Jeho život měl smysl. A to ten jeho život udělalo šťastnější, smysluplnější přes všechny prohry a chyby, které ho potkali. Ať to byly i věci, které ho velmi tížily. Ať to byl jeho handicap, ať to bylo pronásledování, ať to bylo to, že seděl ve vězení. Když apoštol Pavel píše, radujte se v Pánu, tak to může napsat, protože ví, o čem mluví. Proto klidně může napsat i netrapte se, protože on ví, o čem mluví. Proto může napsat o pokoji, protože Ježíš je pro něj pokoj. A apoštol Pavel to poznal, pochopil a prožil. Pavel není nějakým naivním věřícím, ví, co se v jeho budoucnosti může stát. Pavel Filipským dává jasně najevo, že o tom, co se může v jeho budoucnosti stát, promyslel. Ví, že z vězení vůbec nemusí vyjít. A přesto se chce radovat. A jasně z toho vyplývá, že radost není závislá na tom, co se děje kolem něj. Protože jeho zdroj, Ježíš Kristus, je nezničitelný. A na tomto místě je si potřeba přiznat jednu věc. Vše kolem nás v našem životě má takovou sílu, aby nás to zlomilo a dolomilo. Stačí se podívat kolem sebe. Stačí vnímat to, co nám třeba v životě nefunguje. Ať je to zdraví, ať jsou to vztahové věci, ať jsou to finanční, pracovní průšvihy. Možná se stačí podívat na nedocenění, nepochopení, neporozumění, které na této zemi můžeme kdykoliv prožívat. Stačí mít otevřené oči. Každého z nás může likvidovat něco jiného. Každý je jiný. Naše vnitřní postoje nemusí být závislé na vnějších podmínkách. To, jak věci prožívám, nemusí být závislé na tom, co se kolem mě děje. Jsem velmi rád, že sestra Morávková vzpomněla jeden příběh jedné ženy, která stojí za to jí obdivovat, Helen Kellerová. To je pro mě určitý vzor. Hluchoslepá dívka, která věci nevzdala. Nezabalila to.
Nutno říct, že na začátku díky pomoci své výborné učitelky. A ona díky tomu, že dokázala jít dopředu, tak byla jako první hluchoslepý člověk, který vystudoval Harvardskou univerzitu. Jeden citát říká, že žádný vítr není příznivý plachtám toho, kdo nemá svůj domovský přístav. Pavel měl zacílení, Pavel měl sen, setkání s Ježíšem Kristem, proto on žil, proto on dýchal. Toho motivovalo. On měl Ježíš Kristus naštěstí pro nás. Nezůstal malým dítětem, který se narodil dnes v Betlémě. Obětoval sebe. A díky tomu právě Pavel a jiní mohli prožívat klid, pokoj za jakýchkoliv okolností. To, že prožívám radost, naději, je o tom, že mě nezmalomyslní okolnosti, protože mám v životě cíl, ke kterému směřuji. My můžeme v nepříznivých okolnostech ztrácet odvahu, můžeme maličkostem dávat příliš velkou váhu, to všechno můžeme. Pokoj od Boha není jenom o nějakém pozitivním myšlení. Není o meditativních technikách. Není o nějakém nalhávání si věcí. Není o bezkonfliktním životě. Je to o tom, že vím, že Bůh má situace pevně ve svých rukou. Jsme si vždycky jistí tím, že Pán Bůh má věci ve svých rukou? Evangelium pro srdce, které neslyší. Svět, ve kterém žijeme, není úplně v pořádku. Život, ve kterém jsme, někdy bolí. Já nevím, jaké je to neslyšet. Nevím, jaké je to být závislý na tlumočníkovi. Ale vím, jaký je Bůh. Že Bůh je pro každého. A to je evangelium. A vím také to, že bez ohledu na okolnosti v našem životě, bez ohledu na jakýkoliv handicap, můžeme prožívat radostný život jako apoštol Pavel. Apoštol Pavel říká, že, nebo je známá jedna věc, čím srdce přetéká, to ústa mluví. A Pavel hovořil o radosti, protože jí žil. Čím žijeme my? Co je pro nás prioritou? Můj život a náš život by měl být o radosti. Ta radost není závislá na tom, co se děje kolem mě, protože zdroj radosti Kristus je nezničitelný. Moje vnitřní postoje by neměly být závislé na vnějších podmínkách. A pokud tomu tak je, tak by to mělo být vidět. Měl by být tím, kdo se nestydí mluvit o Kristu. Víte, nad vším, co děláme, je naděje. Naděje, že někdo má věci ve svých rukou. Naděje pramenící z jistoty, že Ježíš Kristus, Bůh, vyrostl a je Bohem pro nás, pro každého z nás. Je to naděje, která dává smysl i našemu životu. A která je i jistotou, že jednoho dne Bůh setře každou slzu z očí. A že otevře oči slepým, že otevře ústa němým, že otevře uši těm, kteří neslyší. To je evangelium. V tomto textu, který jsme dnes četli, je spoustu nepochopitelných věcí a slov. Netrapte se, předkládejte, bojujte. Bůh má všechno ve svých rukou. Nemusíme tomu věřit. Ale je dobré tomu věřit. Radujte se v Pánu vždycky. Tento text je o naději, o cíli mého a našeho života. Apoštol Pavel ukázal, že to za to stojí. Amen.